jsem Janek Bednařík, horský vůdce. A rozhodl jsem se, že letos udělám projekt nahoru, kdy za 100 dní nastoupám na skialpinistických lyžích 100 výškových kilometrů. To je v průměru 1 kilometr za den. A tuhle akci dělám proto, abych lidi motivoval a ukázal jim, že to jde, i když se zdá, že to nejde. Prostě lyžovat se dá, můžeme jít po svých. A rozhodl jsem se, aby se to k vám dostalo, že každý týden vezmu sebou nějakého hosta, někoho, kdo strašně rád chodí na skialpech. Byť profese těchto lidí je úplně odlišná, ale ty lyže je to, co ty lidi spojuje. Jedním z prvních hostů bude Alenka Zárybnická, která mě pomůže s výkopem hnedka z jedním z prvních dnů, s jedním z prvních kilometrů. A ten podcast s ní nalezete na webu Hudy 28. prosince. Všechno, co budu dělat, budu zaznamenávat na GoPro kameru a budu točit jednoduché podcasty, takže nečekejte žádný Hollywood, nejsem profesionál, budu to dělat a stříhat všechno sám a s podporou partnerů, bez kterých by se to k vám nikdy nedostalo, jako je Hudysport, Direct, Fisher nebo Garmin, bych toho taky nedokázal zrealizovat. No, další zbytečná slova jsou zbytečná. Sněhu moc není, začínám tady na boudě pod Sněžkou, vyrážím na Sněžku, ale už nemůžu čekat na sníh, abych to stihl.